Opakování úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček. Cvičení 3C. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečky AB, CD a MN tak, aby platilo. Délka úsečky AB rovná se 25 mm, délka úsečky CD rovná se 30 mm a... Úsečka MN je shodná s úsečkou CD. Jdu se pustit do rýsování. Takže čím začnu? Samozřejmě po pořádku. Délka úsečky AB rovná se 25 mm. Přímá čára, jeden krajní bod. A přikládám k bodu A0. 25 mm, 10, 20, 25. No, tady, takhle. 25 mm, délka úsečky AB pokračují dál, CD, úsečka a tam mám měřit 30 mm, takže C přikládám k bodu C0. 30 mm 10, 20, 30, to jsou 3 cm, tak, bezvadný, výborně. No, a o MN nic vlastně nevím, ale vím, má být shodná s úsečkou CD. To znamená, že délka úsečky MN se musí rovnat délce úsečky CD, čili v tuto chvíli už vím, kolik má měřit úsečka MN. Ta má měřit také. 30 mm. Tak. A že ji narýsujeme. Krajní bod M. Přikládám nulu k bodu M. 30 mm. Protáhnu. Označím druhý krajní bod. No a slavnostně mohu zapsat, že úsečka MN je Schodná s úsečkou CD. Tohle bylo moc hezké cvičení. Zkuste si ho také.